Skvělou sportovní podívanou si užívají i diváci mítinku Prague Playoffs, který hostí pražská O2 Arena. Skvělou formu si do O2 Areny přivezla včera vítězná dvojice Forever a Aleš Opatrný. Dnes nejlepší z českých dvojic na pátém místě. Spokojenost, anebo ne? Tak spokojenost je určitě veliká. Forever podle mě skákal dneska ještě lepší než včera. Dneska ten parkour, díky tomu, že Forever má opravdu hodně svalů, tak jsem nikde nemohl ušetřit moc času, protože všechny vzdálenosti, kteří byli přede mnou, tak tyhle ty vzdálenosti oni mohli dojíždět. Já jsem v těch vzdálenostech musel brzdit a včera vlastně byly tam dvě linie, kde jsem šel dvakrát od svalovej míň než všichni ostatní. OK, dneska jsem si možná projezdil jedno umístění, mohl jsem být čtvrtý, kdybych v té poslední linii zariskoval a šel na 4 místo na 5, ale ten Oxer právě do té distance mi nevyšel podle mých představ úplně. Tam jsem to neodjezdil tak, jak bych měl a proto jsem se rozhodl radši 5 svalových. Ale myslím si, že díky tomu, že to dneska bylo relativně klidný, tak jsem si ho docela uklidnil na zítřejší 150 rozeskakování. Vaše ztráta na vítěze 3 sekundy, je to hodně anebo málo? Tak je to určitě hodně. Včera jsme říkali, že sekunda a půl je v hale hodně, takže 3 sekundy budou ještě víc, ale ne, spokojenost, Forever skákal opravdu skvěle. Dneska se možná dotknul úplně decentně, myslím, trojky a od té doby zase byl docela nadzvukový, takže ty vyhlídky na zítra doufám, že budou dobrý, ale každý den je jiný. Pocitově momentálně je Forever zase ve skvělé formě, tak jako jsme ho viděli z kraje roku. Dá se říct, že Forever, když skáče 3 dny po sobě, tak zraje? Určitě, už včera jsem to zmiňoval. On teda třeba nemusí skákat hodně na závodech, ale potřebuje jít hodně závodu, protože když potom dlouho nezávodí, tak jako před olympiádou, když 3 týdny vlastně nezávodil, tak si myslím, že mu to tam hodně chybělo. A teď skáče 3. týden, šel vlastně 2 parkoury v Magna Racinu, 2 parkoury minulý týden v Šamoríně a jak je vidět, tak líp to proběhnout nemohlo. Tak ať je hodně toho sobotního štěstí. Tak doufám a hlavně to štěstí, aby přálo i ostatním našim jezdcům. Dneska jsme opět slyšeli českou hymnu, což bylo skvělý a doufám, že ještě nějaká tady proběhne, jestli v 5 hvězdě nebo ve 2 hvězdě, to je jedno, ale doufám, že to takhle bude. Díky. Taky děkuju.